Když to řeknu jednoduše, ta generace našich prarodičů, to jsou prostě manuálně zruční technický lidi, ale ne co se týká technologií. Pak tady máme generaci našich rodičů, to jsou takový, za mě nejnevděčnější, to jsou takový, jak to nazvat? To jsou takový přenašeči těch informací. Oni budovali analog na digitál. Je tady naše generace, která vlastně je s tímhletím nějakým způsobem zžitá, ví, jak to funguje, snažila se vždycky chápat to fungování, šťourala se do té technologie, aby věděla, jakým způsobem to reaguje, ale když jim tam něco změníte, tak my jsme totálně v háji. Pak tady máme vlastně ty mladý lidi, nějaký ty teenagery nebo 20letý, to jsou lidi, kteří jsou vlastně s tou technologií zžitý. Pro ně je to prodloužená ruka.